Lol, on plave. Cože? On plave dál? On vážně plave? Jo, on má ještě kladivo, plave s kladivem. Halo? Nazdrav, tady klidí, zdraví vás Raider a já vás vítám u nového videa z Robloxu a dneska si zahrajeme Prison Breakout. On tady má otevírá, počkej, můžu i já? Hustý, a ty zvukové efekty? Já nevím, jestli to mám nahlas. Ale jo, asi to je dost nahlas. Prostě budeme utíkat z vězení, jak už jste si mohli všimnout. On tady otevírá všem cely. Ta kamera? Počkat! To určitě slyšíte. Musíme potichu. Šš. On tu spinka. Nic se neděje, pane dozorce. Pijte si tady svoje kafíčko. A proč tady... Oh, tady je holka. Já se budu muset... Ne, nebudu se muset, ale chci se vloupat tady do celé té holce. Jak to udělal? Jak mi otevřel? Hej. On mi nějak... Oh. Čus! Vloupal jsem se k holce. Co tu... Ona zmizela! Ona byla duch. Což byla duch a zmizela. Prostě já se dostanu k holce a ona zmizí. Ještě holka ve vězení. Co udělala sakra, že se semka dostala. Každopádně jdeme dál. Fajn. Kde je páčka? Tady je páčka. Ne, už nechrápej! Tak, otevřeli jsme dveře. Ó, to je hustý. Koukám, že si... Je to hustý, ale já jsem zemřel. Koukám, že se tím dávají čím dál tím větší a větší práci. Takže to je super určitě. Prosím. Oh shit, tak to budu muset dát asi ze strany. Je to úplně něco jiného, prostě fakt je to změna, musím říct. Tak, hezky ze strany. Ho, dobrý, máme to. Co tady? Wow, to je mega. No to by mě taky zajímalo, co se tady děje s touhle podlahou. Ale jdeme. Máme to. Nice. Tak jo, vezmeme páčku. To dělá zvuky, když se někdo prdne. Tamhle je polda. Aha. Dobrý, jdem prostě po nějakém ovoci, což je hodně, ale hodně divný. Z vězení jdeme po létajících... chtěl jsem říct věcech, ale je to jídlo. Co to tady sakra je? Já jsem z toho zmatený úplně. Fakt to vypadá divně, prostě nějaká zelená tekutina, nad tím jsou jídla, sladkosti, nebo co to tam bylo, donuty. Wow. Já chci jít první. Co to je za zvuky? Wow, já nechci umřít hlavně. Prosím, nechte ty zvuky už. Další páčka. Počkat, aha. Tak to jsem měl štěstí docela tady. Střel. Hop. Tu. Nice, to jde v pohodě docela, tam střílí docela pomalu, takže je to nice. Počkat. On mě vidí? Ne, nevidí, to je pohoda. Musíme najít cestu a jaká je jiná cesta, než tady ta šachta. Hop. To je vždycky, to je v každém snad obíčku takhle z vězení, prostě jdete tou šachtou vždycky, anebo tam je nějaký bludiště. Počkat. Co? Hej! Aha, jako já jsem si to stihl přečíst, že se máme schovat, ale kam se sakra schovám? Dobrý, nevidí mě. Ale počkat, kam se potom mám dostat? On teďka vyleze? Pojď, vylez. Hej. Hlavně mě nestrká ta holka. OK, zkusím třeba tady. Aha. Tady jsme vlezli do ledničky. Cože? Z vězně? Jsem se stal vězeň v lednici. OK. Jdeme po kostkách ledu. Ale
Dobrý, to bylo pěkný. Řekněte mi, jak je tohle to možný. Ale jako co od Robloxu čekat, že jo? Tady je vždycky všechno nečekaný. Teď jdeme jako po mlíku. Dali si docela mlíko. Dneska jsme dostávali mlíko ve škole. Normálně jsme dostali školní mlíko. Což docela nechápu. Akorát prostě ty lidi, co tam dostanou pak to mlíko, tak tam akorát budou nechávat odpadky od toho mlíka, prostě ty krabičky a bude se tam zbytečně válet. Oh, prostě holka přilítla tady odsuď. Můžeme se dotýkat těch jídel? Já si nejsem jistý, ale možná. Asi jo. Tak jdeme zase po mlíku. Vitamin D. Wow, co to je tady? To je burákový máslo, ne? Dal bych si to, schválně, co bych si tady dal odsuď? To je kola? Jo, je to kola. Nebo koala. Koala kola, aha. Já nevím, co bych si dal, já bych si dal asi ten sandwich. Tamhle dole. A potom bych si dal koalu. Ne, že bych si dal koalu, jo, jako koalu, kolu. Nechápu, proč je to koala kola. Ne, aha. Tak proto tady předtím přilítla tam ta holka. Protože tam to je neviditelný. Takže já musím přijít na to, jakou cestou půjdeme. Hop. Já myslím, že to udělalo zvuk teďka, jak jsem na to stoupil a tam někdo umřel pode mnou. Takže počkat, můžeme to přeskočit tudy? Asi musíme. Když se dotknu koli, nic se neděje, OK. Co je tohle to? To je nějaká sušenka, plněná? Tak jo, jdeme dál. Oh, já myslím, že to je fakír. Ale není, je to asi kečup. Hořčice, nějaký omáčky. Nejsem si 100% jistý, ale možná něco podobného tomu to bude. A co je ta sakra tohle? Normálně bych se nedivil, kdyby v tom byly nějaký oči. A tohle je žvejkačka? Jako vypadá to tak, že je tady prostě přilepená žvejkačka. Ale dlouho jsem měl ty růžové orbitky takový, jako není to žádná reklama, jo, ale prostě vím, že když jsem byl menší, tak jsem si vždycky kupoval tady ty růžové orbitky pro děti. For kids. Tak. Hop. Co tady? Oh, tady jsou nějaký křupnutý vajíčka. Tak, hop. Aha, počkat. Teď musím ještě zjistit, kudy mám jít. Mám jít po těch vajíčkách? A tady to má být jako plíseň? Počkat, můžu jít tudy, takže... Kudy? Mám jít po vajíčkách? Po těch skořápkách? Možná? Asi jo. Tak jo. Právě stojíme na žloutku. Ne, nezbláznil jsem se. Já vždycky musím vydávat zvukové efekty u toho, když skáču třeba. Oh, tady vidíte, jak to je i namrzlý. Lul. Tak kam teď? Můžu skočit, doufám sem. Tak jo. A teďka bychom se asi měli dostat z lednice pryč. Doufejme. Teď kudy? Tudy? Počkat. Já si nejsem jistý. Tudy nemůžu, co? Já nevím. Ne, nemůžu. Takový efekt. Ne, nevrátím mě to zpátky. Kde jsem šel? Dobrý. Já už jsem se lekl, že checkpoint byl tamhle dole. Takže tudy se to nějak nedá. Hele, ale možná... Že bych šel jednou nohou. Ne, to nepůjde. Tak jdeme tudy. Budeme to tady muset nějak přeskákat. Hop, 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 ne. Už jsem myslel, že umřu. Ne, já fakt umřu. Ne, dobrý, haha, to byl sranda. To byla sranda. Co je tady? To je právě jak pro morčata nebo pro křečky, tady to kolo, jak běhaj. O, jsme venku. Můžeme pokračovat, díky. Oh, tady to vypadá fakt divně. Ono se to plete, protože ono to je vyvýšený. Fakt je to hustý, jak to změnili, protože na to nejsou lidi zvyklí, že jo. A zase, prostě já se musím podívat, vidíte to? Ono to není přímo na té zemi, ale je to vyvýšený. Takže tady umírá dost jakože lidí. Takže budete muset vždycky skákat o trošičku dřív, než u těch normálních. Nice. Máme páčku. Co tady? Hop. Tak teď jsem se zachytil, jakože fakt úplně, jsem se fakt zanechty úplně zachytl.
Ne. To bolelo, určitě. Ale jsme v pohodě, je to Roblox, žijeme dál. Tak jo, jdem. Dobrý, musím dát koš? Aha, já myslím, že musím. A já procházím tím míčem. Nevadí. Tak, páčka dolů. Co tady? O, můžeme tam jít? Já chci nějaký zbraně. Co tady? Tady jsou toalety. Co to bylo za zvuk? Hustý, a tady? Wow, tak počkat, tu jsou dvě cesty, nebo tady ten záchod jen tak? Aha, potřebujeme kladivo, aby jsme zničili záchody. A možná bychom se už mohli dostat jakože potom ven. Někdo tam otevřel páčku. Čau. Oh, on přišel s kladivem. Pojď, znič to. Boom. Nice. Díky, kámo. On mě osvobodil. Přišel prostě s kladivem. Já nemůžu. Jo, dobrý, už můžu. Jsem nemohl jít normálně. Doufám, že se mi to uložilo. A plaveme. O, to je hustý. To v normálních nebylo, to vždycky tam byla ta loď a ta vás odvezla pryč. Musím říct, že je to příjemná změna. Nevím jak vám, určitě mi dejte vědět, buď dejte like nebo napište do komentářů, jestli se vám to líbí víc. Mně určitě jo, tady to se mi fakt líbí rozhodně víc. Jako koputíma nohama? Čvachty. No zdravě, jestli bude něco nového i na konci. Ale už tamhle vidím klasicky ten žetonek. Tak jo. Lol, on plave. Cože? On plave dál? On vážně plave? Jo, on má ještě kladivo, plave s kladivem. Halo? On se bugl. Jeď můj koni. Já se na ní chci sednout. Aha, nemůžu, my procházíme. Ale koukejte, když stojím, jak frajer, ne? Jak šéf. Úplně, jo, zvládl jsem to. A týpek za mnou bouchá kladivem do toho. Wow. Hustý. Podíváme se ještě tady. Dobrý den. Aha, tu nic není. Počkej, on tam do něčeho vlezl. Nebo se mi to zdá. Jo, můžeme si tu sednout. Pěkný. Tak jo. Já teda doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak určitě nezapomeňte zanechat like. A u dalšího videa čus.